Ekvádor, Národní park Yasuní. U řeky Kononako žijí indiáni kmene Waorani. Jsou silní, obávaní, jsou nekontaktovaní. Kdokoliv cizí vstoupí na jejich území, je nepřítel. Tento muž a všichni členové jeho vesnice jsou pro nekontaktované nepřáteli. Nehraje žádnou roli, že patří ke stejnému kmeni, že jsou také Waorani. Zradili pravidla. Otevřeli se našemu světu. Jsou už jednou provždy kontaktovaní. Les jim tedy už nikdy nebude bezpečný. We don't have any, you know, kind of ideas what's really happening there. Maybe the non-contact people are coming and there's still already some fighting, but we don't really know about this. And also this about the revenges, you know, the killing between the Waoranis and the non-contact people have been actually the extermination of these guys, of these tribes that have no contacts. Obě části kmene, kontaktovaní i nekontaktovaní, jsou neustále v ohrožení, mají společného nepřítele. Další hrozba, která se v parku Yasuní v průběhu let objevila, je spojená s těžbou ropy a dalších surovin. Těžaři mají rozparcelovanou skoro celou Amazonii. Vidí hlavně území a cíle své těžby, nezabývají se historickými vztahy domorodců. Nevnímají vesnice ani indiány. Existuje bezpočet historek o tom, jak jednotky placených vojáků vyvraždili celé kmeny a vesnice. Důkazy nejsou. Kontaktovaní z kmene Waorani se rozhodli udělat ze své vesnice turistické centrum. Věří, že mezinárodní povědomí je ochrání před strachem a smrtí. Půjde to pomalu. Ročně sem přijede jen 100 cizinců. Třetí hrozba jsou turisté. Kdo ví, co z toho setkání civilizací nakonec bude?
Čtvrtou hrozbu představuje náš svět. Svět, který to všechno financuje. Svět, který spotřebovává ropu i zemní plyn. Svět turistů a diváků. Svět řečí o ušlechtilosti divochů, o dobrodružné dovolené v Amazonii. Rádi poučujeme ostatní o demokracii a spravedlnosti. Tak prima. Jaké je spravedlivé řešení pro tuto vesnici Vaorani? Pro těžaře? Pro nekontaktované? A pro otce zabitého syna? Každý má svoje cíle. Lani, I will be there.